tohle vítejte u 4. partu. Tak, jdeme na tohleto a jak víte, tak se to bude nějak, nevím, ale jdeme na to prostě tak. A tady jdeme na to, no teda. Tak a jsme tady. Ne. Tak, dneska jdeme hrát. Ujojoj, tak jdeme na to, hoši, jdeme na to. Je tady ještě nějaká další loď? Ne, já chci být s nima. Hele, jedem! Hoši, jede. No. Tak a nashledanou. A jedeme. Ojoj. Tak to se nám udělá asi tak a jedem. A zábava začíná. Oj, ty vogo. Kamo. Teď jsme sekli úplně. Musím jim asi dát čas trošku. Oj, ne. Tak já vám řeknu. Já jsem se tady ztratil. Ale co tady dělat? Oj. Tak. Lív. A jdeme ještě jednou, jo? Tak. Kámo, to je na tom blbý, že prostě jak se vzpomneš, no jo, tak jsem udělal chybu. Hej, chybama se člověk učí, jo? Chybama se člověk učí, tak já jedu třeba sem třeba. To je ten řídí, jo, takže kdo je vepředu, tak řídí. Jo. Hele, tak a jdeme, nás je docela plno. A kdo řídí, tak mu nezávidím. Jedem. Kamo, jedem. Co se, halo? Slyšíte mě někdo? Kamo, co se tady? Tak a jedem hezky, jedem. Kamo, kdo to neumí tady ovládat? Jedem, prostě a jedem. Kamo, já to ovládám skoro. Asi musím, kamo, tak jedem. Jeď, chci být kapitán, tak já jedu. Tak, jo, takhle ty vole, tak. Jo, fakt řídím skvěle, kam. Oj, fakt hezky řídím, jo, lidi, jo. Kamo, no co když nebudu řídit? Tak to je v klidu. Tak, kam jsme to vyjeli? Někam, tam byl zákaz vstupu. No, ale no nic. Jasně, proto jsme tady neměli jet. Hele, ale jedeme tuhletu cestou. Počkej. Oj, tady nemáme být. Ne, nechci. Jedem. Tady úplně nemáme být. Tady nemáme úplně... Sorry. Jo, já se upravím. No. Tak. A jedem. Tak. A jedem. Kamo, jo, jedem. Oj, je to doppelkninka. Tak a jedem. Oj. Tak to byla pěkný švanda. Tak a jedem. Neříkej, že to bude ještě jednou. Kamo, to je nekonečný.
Počkej. No, na chvilku a jedem. Ale jedem. A tady to končí, takže bych jel opatrnej. Hele, ale je to nekonečný. No. Oj. Jo. Jedem. Jedečkej, jedem. Co se tady do prkna? Co? My jsme jeli špatnou cestou. Tak. Kde to jsme? Jsme v Egyptě asi. Jsme asi v Egyptě, kámo. Tak jedeme mezi No, v Egyptě jsme, kámo. Kámo, jsme pěkný prindě, já vůbec nevím, kam jedem. Nejdeme do Kalečka, ne? Kam já si myslím, že jedeme do Kalečka. Ale jakože... Já si myslím, že fakt jedeme do Kolečka. To jsme jeli tady tudy. Musíme... Co je tady vůbec? Oj, až teprve, jo, teď. Tak jedem. To se do pekna. Sakra mi teď děje. Počkej, jde to, kámo, já řídím. Oj, kamo, my jedeme, my doslova jedeme, jde to do pekna jsme. Halo? Kamo, co? Cože? Kam to? Halo? Pušte nás! Halo? Můžete nás pustit? Halo? Kámo, co? Počkej. No musíme nějak jet. Kámo, co se právě teď stalo? Tak. Ne, znovu ne. Tak jako tohle to bylo docela dobrý, jakože. No tak to, hele. To bylo docela dobrý, ne? No. Tam. Víš, do prkna. Tam chci být. Tam nikdo nejde. Já pak pojedu dalším asi. Jo, tak jeď. Jisto ne. Kamo, ne. Hoď, nepřijdu. Bouračka se tady stala. Jo, velká bouračka. Ne, vůbec. Ani na to nemyslím. Tak jděte. Kámo, může to jet? Ne, běž někam, kde to neznáš. Běž do prkna. Tak, no. Oj. Kamo,
Pojď, ne, já chci být tady. Ach jo, to bylo. No. Dalšího se nedočkám, že jo? No tak to ne. Tak můžeme jet asi? Jo, no kámo. Co to bylo vůbec? Kámo, tady se to seká strašně. No. Oj, tak a tím pojdu. Tím pojedu. Dělej. No tak to ne. Já se hezky pojedu. Tak lidi asi nazdar. Tak čau.